manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Lenkou Halouskou. Ano. Táží se i vás, nevěsto, slečno Lenko Halousková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Vítem Matulou. Schopen plnit si své manželské povinnosti o svatební noci. Je ode mě vše. Touch it unless that somebody's me. I gotta be a man.